Tak ahoj, dneska jsme v nizozemském Assenu, kde probíhá Formula Student Netherlands. Dneska je první den, ten se nese ve znamení technické přejímky, která začínala v 9 ráno, už v 8.30 jsme byli nachystaní v řadě, byli jsme jedni z prvních. Kromě prodlev, na které jsme čekali na skrutinýry, tak se všechno nese poměrně hladce, až na nějaké malé drobné nedodělky. Před chvilkou nám právě skončil cost a manufacturing event a momentálně pracujeme na těch nedodělcích z technické přejímky a za pár desítek minut se na technickou přejímku vrátíme a zkusíme to znova a doufáme, že dostaneme první nálepku ze 4. Prošli přejímku řidičů, takže vlastně jsme vyzkoušeli, že řidiči jsou schopni během 5 vteřin vyskočit z auta a zachránit tak své holé životy. Tak dnes nám končí první den FS Netherlands, který jsem slovil ve znamení technické přejímky, která byla poměrně úspěšná a dostali jsme první dvě nálepky, teda ukončili jsme mechanical inspection, technickou přejímku a dokončili jsme taky tilt test, kde se naklání voz do 60 stupňů, tím se simuluje boční zrychlení. A zítra nás čeká hnedka brzo ráno noise test, test hlučnosti auta a potom nás čeká brake test, kde je cílem zastavit na rovince a zaseknout všechny 4 kola, nezhasnout motor a to všechno v jedné rovině.